Ahoj, já jsem Loki. V předchozím díle jsme si řekli, jak dbát na vlastní bezpečnost. V dílně, a obzvláště naší, ale většinou nejste sami a proto je důležitý dávat pozor i na svoje okolí a zorientovat se dobře v prostoru. Dílna má svoje pravidla, která vyhrazují místa pro práci, místa pro manipulaci s materiálem, místa, kam se ten materiál ukládá a taky prostor, který naopak musí zůstat vždycky volný. Průchozí profily jsou vyznačeny barevnou páskou a musí zůstat volné, aby nedošlo k žádnému zranění, protože někdo něco zakopne a podobně. Směřují k únikovým východům, které, jak doufám, nebudete muset nikdy použít. V případě, že by nedej bože došlo k nějakému úrazu, najdete v dílně samozřejmě lékárničku. Lékárničky se průběžně kontrolují, doplňují a měli byste tam najít všechno potřebné pro poskytnutí první pomoci. Kdyby nedej bože došlo k nějakému vážnějšímu zranění, určitě neváhejte volat 155 nebo 112 a informujte o tom taky mistra, který je vždycky přítomen v labu. Mistra taky proto, že on zapíše zranění do knihy úrazů a na základě toho my potom, když tak podnikneme kroky, aby se už takový úraz znovu neopakoval. V případě požáru dílně najdete taky hasicí přístroje. Ty jsou umístěny u východu z dílny a prosím, přečtěte si požární směrnice a ujasněte si, jaké hasicí přístroje se dají použít na jaké druhy požáru. Ano, není třeba úplně ideální hasit vysoký napětí vodním přístrojem, ale nemusíte se bát, ty tady třeba vůbec nemáme. Abyste se mohli stát plnohodnotnými členy Průšalabu, musíte projít bezpečnostním školením a pamatujte prosím, že neznalost neomlouvá ani v tomhle případě. Kdybyste náhodou cokoliv nevěděli nebo si nebyli jistí, můžete si to školení kdykoliv znovu zopakovat nebo se zeptat přímo na místě mistra, který je vždycky na směně přítomný. Toto video tak neslouží, prosím vás, jako náhrada těchto bezpečnostních školení, je to spíš jenom taková připomínka a sesumírování toho nejdůležitějšího. Na závěr ještě takový shrnutí toho, co v dílně vážně nedělat, prosím vás. Při práci si počínejte tak, abyste neohrožovali zdraví svoje ani zdraví všech ostatních. Pití alkoholických nápojů a užívání omamných látek je zakázáno jak před vstupem do dílny, tak samozřejmě i přímo v dílně. Upozorněte své okolí, případně posádku labu, na jakoukoliv zjištěnou závadu, která by mohla vést k úrazu nebo k poškození nějakých přístrojů. Udržujte pořádek na pracovišti. Všechno má svoje místo a někam to patří, tak to tam prosím vás vracejte. A za poslední, pokud cokoliv nevíte, zeptejte se. Nikdo vám za nic hlavou neutrhne, je to lepší, než dělat blbosti a nedej bože někoho hrozit. V příštím díle už si řekneme něco bližšího třeba ke šroubům a postupně se tak dostaneme do dalšího nářadí a už vás úplně tolik nebudu trápit těma bezpečnostníma pokynama.